Ahoj, je 8:30 večer a my jsme teďka společně se Zdeňkem vyšli z tiskovky Bethesdy, která vůbec poprvé na E3 v LA měla svoji vlastní velkou konferenci, svoji keynote, na který ukazovala vlastně všechny hry, o kterých se mluvilo, tak. A dokonce i něco málo navíc, nebylo to žádný šokující překvapení, ale vlastně i docela jo. Zdeňku, řekni mi, jaký jsou tvý první dojmy, protože ty místy jsou jasný, pro mě je to první velká takováhle akce, takže já jsem byl samozřejmě nadšený a v tuhle chvíli nejsem úplně objektivně schopen posoudit, jestli bych takhle nadšený byl, kdybych třeba vysílal společně s klukama v redakci, kdy už člověk jako je zvyklý na tu atmosféru, tady mě to samozřejmě pohltilo o to víc, takže jako mý dojmy jsou veskrze pozitivní, ale co ty tvoje? Já musím říct, že tahle ta celá akce, kterou tady Bethesda pro fanoušky a pro hráče, novináře pořádala, tak pro mě byla jako na houpačce. To očekávání bylo obrovský, my jsme se tady, že jo, s Jirkou tady společně shodli na tom, že to Bethesda tak trochu ani ne snad vyhrála, to je moc velký, moc odvážný tvrzení tak na začátku, ale zkrátka využila té možnosti být úplně první, být v neděli, nebejt v pondělí, takže to je určitě věc, která hrála do karet Bethesdě. A ten začátek byl doprovázený huronským potleskem, lidi jásali, všechno bylo v pohodě, ukázali dům, což je něco, co vypadá fantasticky, na Instechu všichni jásali, motorovky, prostě bylo to boží, ale pak už to jenom ke konci dle mýho prostě šlo dolů, padalo to dolů. A byť o tom určitě budeme teďka víc dlouhý debaty, nejenom tady na vlogu, ale i ve článku a různým novinkách, tak prostě pro mě je Fallout obrovský zklamání v tom, jak vypadá, jak ta hra působí a jakým způsobem ji výváři prezentujou. Protože já jim mám rád, já jim věřím to, že do toho dali srdce, že opravdu na tom hodně pracovali a že ta hra nabídne neskutečné množství možností. Ale to, jak vypadá, ve mně vzbuzuje pocit takový jako bolestivý trapnosti skoro až za ty vývojáře, že musí nic takového ukázat po té, co jsme viděli, prostě fantastický dům. Zdeněk je trošku rozpačitější, já se snažím být schovývavý. Na každý pád se s ním shodnu v tom, že dramaturgie té akce možná nebyla zvládnutá úplně na jedničku, že možná určitá neskušenost Bethesdy v tomhle směru se mohla projevit. Chápu, že Doom pro ně měl být ten jako velký moment. Hned na začátku odpálit to ve velkém stylu, s ničím se nerozpakovat, hned ty lidi nažhavy, dostat je do varu. Ale každý, kdo takovouhle akci někdy pořádá, ti řekne, že je dobrý gradovat tu atmosféru a nakonec si nechat nějaký překvapení nebo nějakou šokující novinku. Ale ten začátek, to těžko mohlo něco přebít, protože Doom vypadá fantasticky. Nová verze i Tech Engineu jednoznačně všem kritikům dokládá, že tenhle engine nepatří do starého železa, že má co nabídnout, že může ta hra vypadat fantasticky. Líbí se mi, že to je směs vizuálního stylu ze trojky, ale najednou se tam vrací ta rychlá akce, spousty nepřátel z prvního a druhého dílu, takže bere si to jako to nejlepší z obou světů. A navíc skvělá novinka, kterou představili v souvislosti s Doomem, editor map. Nepamatuju si od dob Timesplitters na PS2, že by si měl možnost, zdá se, takhle intuitivně vytvářet vlastní levely. Možná ve Far Cry 2, 3, tam se taky o to vývojáři pokoušeli, ale tohle vypadá fakt jako něco extra. Jsem nadšenej. O Falloutu už si mluvil, k tomu se nebudu vracet, ostatně dostaneme se k tomu ještě v nějakých dalších postřezích, ale zajímavý bylo to představení, že ty mobilní hry a tabletové hry na bázi Falloutu, to je asi docela nečekaná záležitost, že takhle vývojáři bokem dělali pár let na něčem trochu jiným. Říkali, že když oni vydávali Fallout 3, tak zrovna jako iPhone byl ta velká věc, která přišla na trh a že pořád přemýšleli, co by pro ní mohli udělat, a že tahle hra, ta se jim zdá, že se na to přesně hodí a zároveň, že jim by ji nechtěli dělat na PCčko. Vyšla teď v tuhle chvíli, až přijdu na pokoj, tak já si to chci minimálně nainstalovat, vyzkoušet, jak to vypadá, ale je fakt, že i tam je trochu cítit, já budu takový skeptik, ale i tam je cítit trochu, že ta hra vypadá skoro jako z doby, kdy launchoval ten iPhone, a je to prostě zvláštní. Takže uvidím, jaký to bude a snad to bude stát za to. Jinak ta multiplayerová záležitost, jak se jmenuje Battlecry. To mě úplně míní, tak k tomu asi moc nemám teďka, co bych jako podotknul. Ale to mě trochu mrzelo, abych jako ne si rejpnul na závěr, ale abych se jako posteskl, je, že se neukázali Machine Games na akci, vůbec, nepředstavili třeba, nebo aspoň nezatýzovali nějakou novinku, a já jsem si moc přál, abych viděl na vlastní oči Shinji Mikamiho, protože jsme seděli hrozně blízko pódiu, asi v pátý řadě, měl bych ho téměř na dosah a doufal jsem, že Tango Gameworks, což je jeho
vývojářský studio, který funguje jako dceřiná společnost Bethesdy, že Evil Within už je prostě dokončený, ta jednička hotová, DLCčka vydaný, takže nás trochu jako nalákají, na čem budou dělat dál, to jsem se nedočkal, ale holci budu se počkat. Na druhou stranu, stejně jako jsem se trefil s datem vydání Falloutu, takřka na den, tak já si myslím, že Machine Games budou v Německu, budou na Gamescomu, pravděpodobně možná třeba o nich něco uvidíme, kdo ví, nicméně lidi z Bethesdy slibovali, že o svých dalších hrách, které tady nebyly prezentovaný, v následujících měsících uslyšíme. Čili OK, já si myslím, že by to mohlo v tuhle chvíli s dojmy z konference Bethesdy tak nějak stačit. Souhlas. Viděli jsme první herní akci tady v Los Angeles. Doufám, že i vám se bude líbit zprostředkování toho přenosu, který dělají kluci v Praze. No a teďka hurá na novinky a hurá taky do dalšího dne, protože zítra nás čekají tyhle konference hned 4 a jak už jsme říkali v tom předchozím vlogu, vypadá, že se možná dostaneme i na Ubisoft a EA, což byly dvě konference nám do téhle doby zatím zapovězený. Je to tak. Takže u dalších vlogů zase na viděnou a naslyšenou. Ahoj. Čau.